Dávám pokyn, že Lola Růža z Luže už je připravená, takže Lola Růža pochází z Luže a v plném počtu skýtá 34 členů ve věku 7 až 18 let. Soubor je založený již více jak 8 let. Děti pravidelně vystupují na kulturních akcích a festivalech, kde sklízí opravdu nemalé úspěchy. Že jsou výjimeční, poznala třeba i televize Barrandov, která v minulých letech věnovala souboru Elektrické piano. V současné chvíli je Loli Růža podporována oblastní charitou Pardubice, které velmi, ale velmi děkuje za možnost zúčastnit se tohoto vystoupení. Jste připraveni, Lolo? Tak jo, tak jen pojďte zatleskat! Lola Růža z Luže! Жанымда.